Dobrý večer, vážení a milí posluchači, milí přátelé. Poslední neděli tohoto roku se vám ze studia Beta Svobodného rádia hlásí Soňa Zikmundová od komentovaných zpráv. Vedle mě sedí Vladimír Kapal. Jako vždy, Vladimíre, já tě tady vítám. Děkuju. To jsem hodná, veď? Ty jsi tady proseděl 2 hodiny a já tě tady přivítám. Ale slušnost je slušnost. Tak a protože máme dnes 29.12. a je neděle, tak se podíváme, co se děje ve světě. A první věc, kterou tady pro vás, vážení posluchači, mám, je taková bilance a prognóza pro příští rok z pera Jaroslava Bašty, našeho přítele, skvělého člověka, který má skvělou manželku, mimochodem, a který je velice moudrý. Takže se podíváme na ten příspěvek. Jaroslav Bašta, když předpověď, tak chmurná. A samozřejmě dobře vím, že 20. léta 21. století začnou až 1. ledna 2021, jenže v našem letopočtu stále chybí rok nula, takže opakovaně všechna výročí spojená s kalendářem slavíme o rok dřív, a to je pravda, a dokonce i konec, začátek tisíciletí a konec minulého tisíciletí vlastně jsme slavili o rok dříve, to je roku 2000, a přitom nové tisíciletí začínalo až rokem 2001. Ale byli jsme tak natěšení, tak jsme si to ten rok vlastně užívali. Takže se podíváme, co pan Jaroslav Bašta píše. Tak máme to tady. Teď mi to zmizelo, já se omlouvám, ale ono je to někdy. Vladimíre, prosím tě, okomentuj to, já tady musím to načíst znova, protože se mi to ztratilo. Někdy ta technika zlobí, ono to všechno je paráda, ale tyhle tablety a tohle to zlobí, já to vím. On stačí totiž jeden jediný ťuk. Ťuk a už to tam nejde, no. A už je to někde. Já jenom k tomu, jak jsi říkala, že má skvělou manželku, tak jenom na ní prásknu, doufám, že mi to dara nebude Dora, že mi to nebude vyčítat. Je taky archeoložka. Dara. Ano, Dara. To je pravda, je skvělá. I archeoložka. Takže budeme pokračovat. Skončili jsme u toho, kdy začínají ty důležitá začátek tisíciletí, staletí a tak dále. Jako třeba vstup do třetího tisíciletí 1.1.2000, protože tím rozhodujícím momentem byla magie čísel, nikoliv správná chronologie. Využiji tedy toho zaběhaného zvyku a pokusím se zamyslet nad tím, co nám přicházející třetí dekáda našeho století přinese. Píše v komentáři pro první zprávy Jaroslav Bašta. Svět do ní vstupuje obtěžkám, starými nevyřešenými konflikty a nejistotami, z nichž některé budou právě příští rok kulminovat. Za nejnebezpečnější z nich považuji studenou občanskou válku ve Spojených státech, která vyvrcholí v listopadu v prezidentských volbách. Neklid, jež již způsobila za poslední 4 léta v mezinárodních vztazích, bude pokračovat, protože politická nestabilita a omezená možnost vládnutí v nejmocnější zemi světa ovlivňuje jak politiku spojenců USA uvnitř NATO a Evropské unie, tak protivníků, zejména Číny. Ta se stane nejen nejsilnější světovou ekonomikou, ale hlavně vojenskou velmocí, navíc s Ruskou federací jako spojencem. Pokud jde o evropský kontinent jako celek, tak se obávám toho, že největší problémy v následujících 10 letech bude mít Evropská unie. Přibližně stejnou měrou se na tom budou podílet problémy vnitřní politiky spojené s programem uhlíkové neutrality a vnější hrozby. Zatím vidím 3 hlavní, pravděpodobně vzájemně propojená rizika. To první představuje prudké zhoršení vztahů s Ruskou federací, ke kterému dojde hned v prvních měsících příštího roku před oslavami 75. výročí konce druhé světové války.
předznamenalo to usnesení o významu evropské paměti pro budoucnost Evropy, přijaté Evropským parlamentem 19.9.2019, které tvrdí, že zahájení druhé světové války umožnila a zavinila Německo-sovětská smlouva o neútočení z 23. srpna 1939. Dá se proto očekávat, že se záhy objeví nový výklad dějin, který zpochybní podíl Sovětského svazu na porážce nacismu, bude klást rovnítko mezi německou a sovětskou totalitou, zdůrazní sovětskou okupaci východní Evropy a místo o vítězství v roce 1945 bude více zdůrazňovat Maďarsko 1956 a Československo 1968. Dojde také k faktické rehabilitaci všech východo- a jihoevropských spojenců hitlerovského Německa jako zasloužilých bojovníků proti stalinské totalitě. Česká republika se v tomto novém trendu hrdě zařadila po bok Ukrajiny, Pobaltí a Balkánu. Toto však bude jen předehra k následné rvačce o unijní, hlavně německý, plynárenský trh. Soubojem mezi ruským zemním plynem z potrubí a skapalněnými molekulami svobody z USA. Ideologie jako vždy zvítězí, konkurenceschopnost ekonomiky Evropské unie tak poklesne. Vidím v tom jistou historickou spravedlnost, protože Německo a staré členské země Unie se dostanou do postavení pouhých konzumentů cizích energetických surovin a výrobků, takže na tom budou obdobně jako východní Evropa dnes. Třetí vnější hrozbu i nadále budou představovat migrace jako zbraň. Tentokrát je již zcela v turecké režii. Prezident Erdogan se rozhodl, že po vpádu do Libye bude kontrolovat nejen asijské, ale také africké migrační cesty, čímž se znásobí jeho možnosti vydírání Evropské unie. Asi přitom bude muset si pospíšit, protože od momentu, kdy Ursula von der Leyen naprosto spustí, naplno spustí zelený úděl, začne dezintegrace Evropské unie nabírat na obrátkách. A vydírání jednotlivých národních států bude méně výnosné a možná namáhavější. Naprosto nepředvídatelným faktorem z hlediska naší budoucnosti bude klimatické náboženství s Gretou jako prorokem a uhlíkem, základním stavebním prvkem života, jako stělesněním zla či ďábla. Klima-alarmismus v sobě obsahuje všechny prvky očekávání konce světa. Liší se však tím, že dává odsouzencům k smrti 20-letou čekací dobu, než zahynou ve výhni globálního oteplování. Během ní mohou protestovat, přestat létat a jíst maso, vést život plný odříkání a pak vyvanout, aby konečně přestali hřešit svou uhlíkovou stopou. Evropa, zatížená staletými hříchy průmyslové revoluce, kolonialismu a rasismu, má jít celému světu příkladem. V tomto století jde už o druhé takové hnutí očekávající zcela vážně konec světa. Tím prvním byl Islámský stát, za nějž bojovali tisíce evropských občanů. Proto beru každou ideologii s náboženskými rysy vážně, už protože rozdělují společnost na vyvolené a ostatní, tedy ty zatracené. Pro gretisty je tím kritériem vedle víry hlavně věk. V tom vidím naději. Moje generace měla heslo nevěřte nikomu, komu je víc jak 30. Vyrostli jsme z toho. První dekádu našeho století předznamenalo 11. září 2001. Druhou arabské jaro 2011. Předpověď pro tu třetí zatím z výše uvedených důvodů moc optimisticky nevypadá. Přesto přeji všem šťastný a veselý rok 2020. Tak končí komentář pro první zprávy od Jaroslava Pašty. Jarda tam ještě neřekl jednu věc. Ano, to klimatologické šílenství bude znamenat ekonomický, v podstatě ekonomické problémy pro celou Evropskou unii a pro všechny evropské státy, a to nejen členy Evropské unie, ale pro všechny státy žijící nebo jsoucí v Evropě. A tím je v podstatě
Katastrofa automobilového průmyslu. Ztráta 100 tisíců pracovních míst. A to nejen v těch největších automobilkách, například Volkswagen, naše Škodovka, která je jeho součástí, ale i dalších, ale i další ztráty tisíce a tisíce pracovních míst u subdodavatelských firem, které jsou v podstatě dnes závislé na výrobě aut. Postihne to mnohem více země, jako je Česká republika nebo sousední Slovensko, které jsou na výrobu automobilů, tedy automobilový průmysl, životně navázány rozpočty. V těchto zemích, a nejenom v našich zemích, ale ono to působí, ono to prakticky platí pro všechny východoevropské a středoevropské země, byl záměrně dlouhodobě od roku 1989 zničen ostatní průmysl. Kde máme ohromnou Škodovku v Plzni, ČKD v Praze? Kde máme výroby letadel, lodí? To všechno bylo zničeno. Bylo zničeno zemědělství. Tudíž dopady toho klimatologického šílenství budou dopadat nejvíce na tyto země, které jsou závislé na tom nejvíce, řekl bych, ohroženém průmyslu, to je automobilový průmysl. Na tož jejich subdodavatelem a tak. A tak dále, samozřejmě. A tak podobně. Navíc další věc tady je, toto klimatologické šílenství, a to řeknu velice krátce, protože to je na další věc dobu, ale jenom krátce, tady jde ruku v ruce s jedním jediným cílem, které vytýčila Angela Merkelová a pokračuje v něm ještě tupější, bych řekl, Ursula Leinová, a to je zničení evropské civilizace. Toto je v podstatě hlavní cíl a jediný cíl celé Evropské unie, protože tady Evropa musí podle globalistů skončit taková, jaká je. A já to vidím v mnohem temnějších barvách, to následující desetiletí, než Jaroslav Bašta, protože já se obávám, že k tomu, co nás bude čekat v té ekonomické situaci, se přidá ještě moc a moc krve. Naší evropské krve. Protože já jsem na rozdíl od Petra Hampla přesvědčen, že západoevropské národy, ale možná i ty středoevropské národy, už jsou za bodem zlomu. Už se nedokážou bránit. Už budou jenom trpně přijímat své vraždění. Člověk, to zní hrdě. Maxim Gordy. Vladimíre, ten pocit já jsem několikrát zažila, bohužel teda, už je tomu velmi, velmi dlouho. A bylo to třeba, když vyletěl Gagarin, první člověk do vesmíru, a já jsem cítila v sobě takovou hrdost na to, že jsem člověk. Ale bohužel vidím, že od té doby pomalu svět klesá někam ke dnu a jen málo kdo se může tohleto v současné době říct. No. Evropa, konkrétně Evropa, ta procházela různými věcmi, morovými ranami, pálením čarodějnic, válčením, umírali tisíce a tisíce, miliony lidí. A když budeme vycházet z historických faktů, můžeme udělat prognózu na základě těchto faktů do budoucnosti, já to nevidím opravdu dobře. Myslím, že všichni jsme tady měli velké štěstí, že jsme prožili svůj život v velké části, my starší, v klidném období. Ano. A nevážili jsme si. Teprve zkušeností člověk, když si drcne ty věci, tak zjistí, že ztratil něco, čeho si dřív nevážil. Bývá to tak i u lidských vztahů, ale co se týká politické situace u nás, je to smutné. Ono by se to dalo zachránit, všechno, aspoň tady ve střední a východní Evropě by se to dalo zachránit. A to tak, že by se muselo změnit myšlení lidí, myšlení většiny lidí. Podívej se. No se změní.
ale až teprve. Ano, přesně, přesně tak. To je pozdě ono. Bycha honit, nebo také tonoucí když se stébla chytá. Se Titanic srazil s tou horou ledovou, tak údajně, aspoň v té knižce jsem to četl, prohlásil ten kapitán tomu majiteli, nebo zástupci té majitelní firmy, co to postavila, White Line, neměl jsem vás poslechnout a neměl jsem plout tak rychle. Ale to šel už Titanic k zemi, ke dnu. A to též říkám neustále. Pokud se neprobudí národy a lidé ve střední a východní Evropě a nezačnou volit své zástupce, kteří budou chtít vyskočit z toho vlaku řídícího se do záhuby s názvem Evropská unie a NATO, tak nám nic nepomůže. Ale musíme se umět vzepřít, musíme prohlédnout a musíme se umět spojit. Protože pokud by toto udělala, myslím, ten odchod z Evropské unie celá V4, tak bychom to společně s obrácením se na obchodní vztahy na východ, Čína, ohromné trhy, Indie, další ohromné trhy, Ruská federace, totéž. A podívejme se, co dělají třeba Piráti. Snaží se rozkmotřit co nejvíce naše vztahy s Čínou, co dělají sluníčkáři, například ten debil Novotný, snaží se rozbít veškeré ještě stávající vztahy s Ruskou federací. No. To jsou všechno lidé, kteří hledají do zničení České republiky zkratku, ale dostávají se k mozi. Jeden je zvolený primátorem Prahy, druhý prťavej hřepory, ale škodí oba stejně. A dokud lidé neprolédnou, tak tou zkratkou půjdem. Já jsem se dočetla, že pan Vyvaděl, doktor Vyvaděl, že podává zítra trestní oznámení na Novotného, na Pavla Novotného, s tím, že do roka a do dne lomikare, lomikare. Já vím jenom, že on už to psal před 14 dněmi, že podává v pátek, v pondělí, a ještě ho nepodal. Tak snad takže zítěma, jsem zvědav, kdy napíše na Facebook, že už ho teda podal. Pokud to bude letos, tak zítra má poslední šanci. Ano. Podíváme se na další zprávu. Nepěkné Babišovo hlášení o řádění Bakaly v OKD. Nejenže podvedl lidi, ale také zdevastoval celý kraj. Premiér Andrej Babiš se ve svém shrnutí, dneska to ten není, čau lidi, které píše na sociální sítě, velmi zostra vyjádřil podnikateli a uhlobaronovi Zdeňku Bakalovi. Vzpomněl u toho také na to, jak loni v prosinci zahynulo v dole ČSM 13 horníků. Před rokem, tedy 20. prosince 2018, přišla zdrcující zpráva, že v dole ČSM vybuchl metan a zahynulo 13 horníků, z toho 12 z Polska a jeden z České republiky. Jim jsme ve Stonavě odhalili památník a poklonili se jejich památce. Přišlo opravdu hodně lidí, včetně zástupců polské vlády a rodin obětí. Byla to silná chvíle. Člověk si v ten moment uvědomí, jak malicherné jsou politické spory oproti ztraceným lidským životům, začal svou vzpomínkou Babiš. Řekl jsem pár slov, na šachtě jsou chlapi jedna rodina, je jedno jestli Čech nebo Polák, vzpomínáme na každého z nich, vážím si i statečnosti záchranářů, kteří zasahovali navzdory všem nebezpečím a taky všech projevů solidarity, lidi poslali spoustu darů nadaci OKD a spolku Svaté Barbory pro nezaopatřené děti, které zůstaly po tomto neštěstí sirotky. O důvodu neštěstí definitivně rozhodne mezinárodní tým složený z policejních vyšetřovatelů a státních zástupců. Výsledek bude zřejmě do 2 měsíců dodal a vrátil se k OKD. Všichni víte, že Bakalova NVR byla v letech 2006 až 14, jejich jediný akcionář, vydělala 33 miliard, ale z firmy vytáhla přes 100 miliard a o rok později skončila v insolvenci. Zdeněk Bakala zdevastoval celý kraj a k tomu podvedl lidi. Připravil je o 40 tisíc bytů. Firmu a pracovní místa jsme museli zachraňovat my. Když jsem dělal ministra financí, převzali jsme odpovědnost nejen za 7 tisíc zaměstnanců, ale i za celou firmu, která sice byla v absolutním rozkladu,
armádu, ale pořád na ní závisel průmysl v regionu, poznamenal. Očekáváme od managementu OKD, že firmu zásadně zrestrukturalizuje. Za minulý rok bude mít sice ztrátu, cena uhlí klesla, omezila se těžba a projevila se ztráta těžby 400 000 tun z důvodu strategie na Stonavě. Těžbu ale příští rok navýšíme. Firma má sice hotovost, ale je potřeba dělat sanace. Jak jsem už psal, OKD ovlivňuje celý kraj nejen jako dodavatel, ale i jako zaměstnavatel, a tím uzavřel tento příspěvek. Já bych se nerad mýlil, ale mám takový dojem, že Česká sněmovna přijala a odsouhlasila zákon o nepromlčitelnosti zločinů při kuponové privatizaci Václava Klause. Přičemž jedna z největších těch zločinů a zlodějen byl právě OKD a Bakala. Ale nebyl sám, tam byl ještě Kožený a další a další. Já se na to budu muset zeptat. A pokud to tak je, tak je mi s podivem, proč ještě premiér České republiky Andrej Babiš do dnešního dne nepodal v podstatě trestní oznámení na Bakalu a na tyhle ty všechny zločince, který okradli český národ. Protože to je okradli český národ. A zas aspoň jsem o tom neviděl žádný záznam. A nikde jsem ani nečetl, že by vláda jako kolektivní orgán se zasadila o to, aby se co nejdříve rozjelo nejenom trestní stíhání, ale i soudní řízení. Zatím jediný, kdo se soudil a kdo na tom vydělal peníze, byl švýcarský soud při Mostecké uhelné, při té další zlodějně, protože Švýcarům, tam díky Kalouskovi jsme tam nechali ulité peníze, tam se soudili o tom, že nám nechtěli vrátit peníze, to Švýcaři neradi vracejí. Dodneška mimochodem švýcarské banky nedali pozůstalým z holokaustu, z koncentráků, nevydali peníze, protože neznají jesla. Takže to dělají Švýcaři, na tom taky zbohatli. A to se zatím nestalo. A já pořád čekám, když je Andrej Babiš takový veliký bojovník proti privatizačnímu svinstvu a rozkradení České republiky, proč se ještě nic neděje. Na druhou stranu jsme viděli kauzu Rittich, ten byl od soudem osvobozen. No tak kde to jsme? Kauza Opencard. A tak, další. To víš, že asi ministryně spravedlnosti asi nebude mít možnost za celé své období, co bude ministrovat, nebude mít tolik času, aby mohla všechny věci. Já vím, ale aspoň OKD by se bylo. Doufejme, že přece jenom některé kauzy zatím se nestalo nic. Budou rozpletené a viníci potrestáni. Mluvit o Není tom dokáže tady. Každý a mluvil o tom kde kdo. Ale ani jeden, no tak u těch premiérů sociální demokracie se nedivím, jo, tam do toho byl Sobotka osobně zapletený, když taky je obžalovaný, ne obžalovaný, ale je vyšetřovaný zatím. Ale proč se s tím sakra ještě něco nedělá? Proč to neurychlí? Proč potom nejdou? A Bakala se nám tamhle z Vodženevského jezera směje, užívá si svých nakradených 100 miliard, ale ono toho bylo možná ještě víc. Tomu věř. Protože ještě dostal zabity něco a to bylo víc. A krejčí a tady se nám vysmívá a ještě tady platí proti státní v podstatě skupiny pátou kolonu, která jenom Pani Míre, je tady ničí. Justiční mafie. Je tady justiční mafie, policejní mafie. Je to tady mafii prolezlý. A jestliže Andrej Babiš nešel do politiky, říká, že ji chce rozbít, tak v současné době se obávám, že je součástí. Tak a teď máme tady zprávu z místa, které dobře znáš. Mohly to být druhé Lidice. Obec Nehvizdy dnes vzpomíná na seskok parašutistů Kubiše a Gabčíka u Hřbitova. Atentát na Heydricha přinesl strašlivou pomstu Německa. Dne 29. prosince 1941 ve 2:24 hodin přistáli na území Nehvizd nedaleko Hřbitova parašutisté Jan Kubiš a Josef Gabčík, členové skupiny Andropoid.
média o tomto památném dni takřka neinformují. Zpráva je z portálu Argumenty Fakta. Kubiš s Gabčíkem půl roku po výsadku v protektorátu Čechy a Morava provedli atentát na zastupujícího německého říšského protektora Reinharda Heinricha Klenot Říše. Tuto událost připomíná pomník před obecním úřadem. Atentát byl proveden 27. května 1942, kdy ještě, že za tuto akci samozřejmě zaplatili, víme všichni, životem. Nehvězdy byly blízko vypálení, podobně jako Lidice a Ležáky. Zachránila je statečnost místních strážníků. Parašutisté po seskoku ukryli svoje vybavení v zahradní kůlně. Po jeho nalezení se ale místní četníci rozhodli záležitost neohlásit. Později si vybavení Kubiš po částech vyzvedl, zbytek byl zakopán, úředníci gestapa vesnici prohledávali a kopali i v kompostu se schovanými zbytky výbavy, ale byla zahrabána dostatečně hluboko. To zachránilo život 3000 místních obyvatel. Proč byli pak Němci vybrány právě Lidice, není známo, zřejmě jen kvůli názvu. Tak my víme, že tam nějaké indicie takové vymyšlené byly, takže Lidice se dostali do hledáčku. Ale to všechno jsme se tady vlastně už jsme probírali na Svobodném rádiu. Vladimíre, ty to tam znáš, a ty jsi mi dokonce i ukazoval to místo, kde se ukrývali a kde se skočili. Ano, my jsme tam byli, protože já jsem tam dlouhá léta vedl jejich městské noviny. Znal jsem se tam velice dobře se všemi představiteli té obce, takže jsem Soňu vzal nejenom k tomu památníku, který je před obecním úřadem. Byli jsme dokonce spolu přítomni, když jsem přijela téměř přes 90 let stará snoubenka Josefa Gabčíka do Nehvist. Když přijela, tak jsme na té slávě tam byli. A vzal jsem tě právě i na to místo, kde oni se skočili. Skočili, ano. Takže, ano, zaplatil za to životem Heinej, který je tam našel, neohlásil to, ale pak to jeden ten takovej práska, že ho prásknul, tak ta rodina byla vyvražděná. Ale ti myslivci to zakopali a udělali to velice dobře. Oni to zakopali hodně hluboko a ještě to zakopali tam, kde se to nepředpokládalo. A ti tam dělali prohlídky, ty policajti, ty gestapáci tam dělali prohlídky, odtáhli několik lidí do koncentráku, to je taky pravda, ale oni tam nenašli skutečný důkaz toho, že by tam ti parašutisti byli a tak teda toho osudu Lidic unikli Nehvizdy a Lidice byly vybrány Karlem Hermanem Frankem, hlavně proto, že se tam zachytila německé gestapo, zachytilo dopis blbýho frajírka kluka, který, když viděl, že tam zabili toho Heidricha, tak se vytahoval, že s nima spolupracoval, chtěl být zajímavý a zařvalo, nebo zemřelo kvůli tomu tolik lidí, bylo to něco hrozného v těch Lidicích a právě, Soňo, já jsem úplně nepříčetnej vzteky. Když současné vedení Lidického památníku tam vystavuje obraz člověka, onkel který, Rudy. Cože? Onkel Rudy, který se přímo podílel a fotil ten masakr v Lidicích. To je ti mrtví lidé, ty děti, které se ztratili, protože mnoho dětí se ztratilo na vychování, ani se nenašli všechny. Tak ti se musí v hrobech obracet. Tak. A tohleto, takové to vedení Lidického památníku, tam je. Je to něco neskutečného. No, je to zhůvěřilost. Je to hovadina. Ano, to nejsou lidi, to jsou hovada. Když ty dámy, které přežili následky Lidic, tak odmítli a vystoupili z toho skupiny, protože odmítli s nimi spolupracovat, že to není pravda, jak lžou. Kam jsme se to pro Boha dostali? Jak to, že ti lidé z těch nových Lidic
tohleto vedení nevypráskají vidlema nebo bičem. Bohužel, nejsou tam... To je umělec. No, je to prach. Umělec, ale přesně tak, jako jeho předek má krev na rukou. Ano. Tak, podíváme se to na to další samý, zprávu. Ještě promiň, to samý, jako kdyby si dal prezident na hrad nebo do lán pověsit obraz Adolfa Hitlera. A říkal, no, teď on to byl taky umělec. A maloval to ještě, než se dal na politiku. Tak, tak. To je totéž v těch lidicích. Takže podíváme se dál, a sice do Senátu. Senát v příštím roce promění volby. Nejvíce křesel obhajuje ČSSD. Senát v příštím roce promění volby, v něž zhruba polovinu ze 27 volených křesel budou obhajovat vládní strany ČSSD a ANO. Mandát končí 10 ze 13 senátorů sociální demokracie, 3 ze 7 členů senátorského klubu ANO. S ohledem na aktuální voličskou podporu ČSSD a nízkou úspěšnost ANO v senátních volbách by se tak vliv vládního tábora v horní komoře mohl ještě zmenšit. Ono už to tam takhle stojí za... Starou belu. Tak, tak. Takže podíváme se, kdo pak nám odejde. Tak mezi lidovecké. Volební období příští rok končí mimo jiné místopředsedovi horní komory Milanu Štěchovi, který je nejdéle sloužícím senátorem, někdejšímu ministrovi Jiřímu Dienstbierovi nebo bývalému žalobci a šéfovi senátního ústavně právního výboru Miroslavu Antlovi. Jsou všichni za ČSSD. Z klubu ANO mandát končí jeho předsedkyni Zdeňce Hamousové nebo předsedovi zdravotnického výboru Peteru Kolibovi. To je Čech jak Brno. Mezi lidovecké senátory, jimž končí funkční období, patří předseda Evropského výboru Václav Hampl nebo někdejší zástupkyně ombudsmanky Jitka Seitlová, dříve za Zelené. Z frakce starostů jsou ve stejné pozici předseda výboru pro veřejnou správu Zbyněk Linhart nebo scénárista David Smoljak, který v doplňovacích volbách nastoupil na místo po Zuzaně Boudyšové za ANO. Podobně by si zkrácený mandát po zesnulém zemanovci Františku Čubovi mohl prodloužit Tomáš Goláň z 6členného klubu Senátor 21. O znovu zvolení bude usilovat předseda tohoto hnutí Václav Láska, který byl v roce 2014 zvolen za Zelené. To bych se divila, že by byl za někoho jiného. Z klubu ODS volební období uplyne například miliardáři a majiteli loterijní společnosti Ivo Valentovi. A parlamentní ten je tam za soukromníky. Starostové a ODS mají největší šanci, že si po senátních volbách na podzim 2020 zachovají nejpočetnější frakce. Starostové mají nyní z 19 členů klubu občanští demokraté 18 členů. Zánik nehrozí ani nyní 15členému klubu lidovců a nezávislých. Existence zbývajících 3 klubů, které musí být nejméně 5členné, bude záviset na výsledcích voleb. A hlavně na nás, na voličích. Tady je tragédie. Si dávali pozor. Tak. Je ohromná tragédie, že lidi nenávidí Senát, stejně jako já. Já jsem byl zásadně od samého začátku proti jeho ustanovení. Ale je potřeba k těm senátním volbám jít a nevolit všechny ty, který si teď jmenovala. Protože tak, jak je teďka sestavený ten stávající senát, tak to je nejhorší složení senátu, jaké tady v historii jeho existence bylo. Připomenu jenom, dvakrát navrhl prezident republiky, prezident České republiky, českému senátu za členku toho ústavu pro ten zkoumání toho zločinu komunismu a tak dále, chartistku Lenku Procházkovou, a tenhle ten senát v tomto složení ji dvakrát zamítl.
Protože se jí bojí. V tomto gaunerském složení. V tomto gaunerském složení, jak to říká jeden ze senátorů, jí dvakrát odmítl. A proč? Protože se bojí, že by tam říkala pravdu, jak je jejím zvykem. Takže prosím vás, ještě máme do podzima čas. Budou podzim ty komunální volby, teda krajské volby společně se senátem. Ale budu to říkat častěji. Je potřeba jít k těm volbám. A je potřeba tam volit slušné lidi. A ne tyhle ty zrůdy. Mám na tebe otázku, Vladimíre. Prosím tě, mohl by si vysvětlit posluchačům, proč si někteří lidé myslí, že když budou ignorovat volby do Senátu, že tím přispějí tomu, že vlastně bude jeho význam jaksi marginalizován, že vlastně oni potom nebudou muset tolik nadávat, nebo já nevím, co si myslí. Mohl bys to vysvětlit? Proč si to někteří lidé myslí, že když nepůjdou k volbám do Senátu, že vlastně tu situaci pozitivně ovlivní? Ono to není jenom o Senátu, ono to je ke všem volbám. Já jsem dokonce dostal jeden mail, kde se mi vytahoval, můj hlas ještě nikdy nikdo z těch vládních nedostal, já nechodím k volbám, ale nadál. A já ti říkám jednu věc. Lidé, kteří nejdou k senátním volbám a myslí si, že tím vyjadřují protest, tak tím svým nekonáním jsou sami proti sobě. Protože ten senát tady je a bude tady do té doby, než se změní poslanecká sněmovna, která s tím přijde, ale to je na další. Současná legislativa o volbách do senátu, kde jsou většinové volby, tak je naprosto jasná. Kdyby nikdo z těch, kteří to hlásají, a někteří to hlásají veřejně a říkají si vlastenci, a říkají to i v rádiích jiných, že jsou volby zbytečné, tak ti v podstatě dávají prostor těmto lidem, protože podle stávající legislativy, kdyby přišla k senátním urnám volebním pouze rodina toho senátora, kandidáta, a měla jenom 5 hlasů a nikdo jiný by tam z celé republiky nepřišel, tak bude senátorem. Protože tam není stanovené kvórum. Protože tam není kvórum. Tam, kdyby přišel senátor, každý senátor k volbám úplně sám a zvolil sám sebe, tak tam bude. Protože zkrátka tam to taky nastavené kvórum tam není. A tím, že protestuju, protože se mi to nelíbí, tak dávám prostor po takovým lidem, jako je senátor Láska, jako je ten zloduch Štěch a podobní. A jestliže teď tady nadáváme na nebo lidé většinou nadávají na to, jak se chová sociální demokracie, no tak jim to jděte spočítat k těm volbám. Vždyť se podívejte, jaký mají mandát. To je skupina s minimálním mandátem, která má maximální vliv na to, co se tady děje. Ano. Na zákony, na chod celé společnosti. Například ten pravdoláskař, havlérista, sluníčkář, vítač, smoljak v doplňujících volbách po Zuzaně Baudyšové, která odešla kvůli zdravotnímu stavu, tak ten se v druhém kole do Senátu dostal za 2300 hlasů. Tam ho volilo, já nevím, kde to bylo, po Černicích, nebo kde 2300 lidí. V obvodu, kde je, já nevím, 50 tisíc lidí, voličů. Kteří to ignorovali a právě. Kteří to nešli tam. A 2300 lidí. A ten člověk Senát, tam je senátorem, nezajímá. Je senátorem, rozhoduje o chodu a vůbec o České republice a má mandát 2300 lidí. A plive na prezidenta. Plive na prezidenta, všechny přesně tak. Podívejme se na senátora Lásku, který se tam dostal o něco větším hlasem. A bude, který usiluje o impeachment prezidenta. Ano, přesně tak. Je to veliká chyba. Já taky nesnáším senát. Ale půjdu k volbám a budu volit slušný lidi. Budu volit lidi, o kterých jsem přesvědčený, které buď znám, a nebo o kterých jsem přesvědčen,
že budou zastupovat, skutečně zastupovat občany této země. Uvedu příklad Jaroslav Doubrava. Jasně, já uvedu příklad Jiří Dienstbier, který kandidoval právě tady za nás, tady no. Středočeský, nebo nevím, jak no, to je to, jsem, no, Středočeský to, kraj. To byl tady za ten okresný kladenský. Ano, no. Kladenský okres. Takže, bylo hrozný, když jsme ho tady viděli stát toho na boba. Takže ani náhodou. Ani náhodou. Tak a teď se podíváme na událost, která... Já teda opět... volit nebudu, protože u nás se volil senátor v obvodu, kde mám bydliště, tak se volil minulé. Ano. A tam to vyhrál starosta na 5 let. Na 6 let to je, ten mandát. Na 6 let. A vyhrál to starosta Kralup. A jenom proto, že byl gay. Nebo že je gay. Tak si nevol, já půjdu. No já nemůžu volit. Protože u nás volby nebudou. Podíváme Ale se na kdyby, další zprávu. Já jsem ho teda nevolil, já jsem volil slušného člověka tehdy. Ale kdyby byly ryby. Vladimír, jdeme dál. Podíváme se na Prahu 6. Vidět tohle moje babička Maříková si nebrala servítky od demonstraci odpůrců sochy maršála Koněva a už se to tam zase rozjelo. Já jsem viděla snímky, které pořídil Raptor TV. Viděli jsme, kolik svíček bylo přineseno k soše generála Koněva, maršála. Pardon, maršála, který měl teď výročí, protože měl 28. narozeniny, teda včera. Ano. Takže v den 122. výročí narození maršála Ivana Koněva před jeho sochou v Praze 6 demonstrovali jeho stoupenci i odpůrci. Na demonstraci nechyběl ani starosta Řeporyjí Pavel Novotný. Dnes se pomník stal opět terčem vandalů. Poslankyně SPD Karla Maříková útoky proti Koněvově památce označila za ubohost. V Praze 6 Bubenči se na náměstí Interbrigády v pátek sešlo kolem 6 desítek stoupenců zachování sochy sovětskému maršálu Ivanu Koněvovi. Proti ním stálo zhruba 10 odpůrců, mezi kterými byl i právě starosta Řeporyjí Pavel Novotný, který chce ve své části postavit sochu Vlasovcům. Stoupenci maršála Koněva, mezi kterými byli i členové KSČM a lidé oblečení do sovětských uniform, u památníku položili květiny a zapálili svíčky. Jak informuje ČTK, jejich odpůrci, kteří schvalují iniciativu radnice Prahy 6 přesunout sochu na jiné místo, si sebou přinesli vlajky NATO, Evropské unie, USA a transparenty s nápisy například Tady není Rusko, tady si velíme sami. A za nimi byla, podotýkám já, americká vlajka. Tak to je skoro směšné. Mezi oběma tábory vypukly slovní potyčky, zněly megafony i pískot. Před demonstrací došlo k opětovnému vandalskému útoku na sochu maršála Koněva. Neznámí pachatelé zavěsili na ruce bronzové sochy vojevůdce věnec Uzenin a připojili k němu i pamětní stuhy z věnců, které byly k památníku položeny letos 16. prosince, a to u příležitosti 122. výročí narozenin Koněva, na kdy připadají podle juliánského kalendáře. Na poslední útok reagovala i poslankyně SPD Karla Maříková. Neznámí pachatelé znesvětili pomník maršálovi Koněvovi přesně v den jeho narozenin, který připadá na dnešní den. Ubohost nezná hranice. Dále připomněla osud členů své rodiny, kteří na vlastní kůži prožili krutost druhé světové války a nacistické okupace. Všem těm, co prošli koncentračním táborem a pozůstalým, musí být špatně z toho, jak je opovrhováno Rudou armádou. Vidět tohle moje babička, jejíž bratr zemřel v plynové komoře, a děda, který ve svých 14 letech každý den musel přecházet frontu, aby mohl svému slepému dědovi donést jídlo, a druhý děda, který se vrátil z koncentračního tábora z TBC a 45 kily, tak by jim bylo hodně těžko. Nebýt Rudé armády, tak by tady nikdo z nás nebyl, jelikož bychom byli Hitlerem vyhlazeni. A podíváme se na ruskou reakci na vandalismus. Ruská ambasáda v Praze v sobotu odsoudila opětovné zneuctění sochy maršála Koněva.
Opětovná vandalská výtržnost na pomníku maršála Koněva v městské části Praha 6 v den narozenin tohoto slavného vojevůdce vypadá obzvlášť cynicky a názorně vypovídá o úrovni kultury těch, kdo tady válčí s pomníky osvoboditelům a současně se snaží heroizovat komplice nacistů. Opětovně vyzýváme české úřady, aby zabezpečili pomníku naší společné historie, memoriálu i S. Koněva, náležitou ochranu a nenechávali beztrestně barbary dělat tyto zločiny, uvedli ruští diplomaté na Facebooku. Předseda výboru Rady Federace pro mezinárodní vztahy Konstantin Kosačev označil vandaly za české nácky. Čeští náckové bez ohledu na to, jak sami sebe nazývají a bez ohledu na to, pod jakými hesly se skrývají, dávají o sobě znát. Neboť znesvěcování pomníků vítězů nad nacismem znamená pouze jedno. Očišťování nacismu, ať už nevědomky nebo s největší pravděpodobností vědomě, řekl v sobotu Kosačev ruským médiím. Předseda výboru pro mezinárodní záležitosti státní dumy Ruské federace Leonid Slutský uvedl, že Rusko bude na všech mezinárodních úrovních požadovat přijetí opatření na ochranu historické paměti o druhé světové válce. Rozhodně se nelze vzdávat, zejména v předvečer 75. výročí Velkého vítězství. Na všech mezinárodních úrovních, včetně OSN, PACE, což je teda parlamentní shromáždění Rady Evropy, parlamentního shromáždění Organizace pro bezpečnost a spolupráce v Evropě. My jako dědici vítězů máme v úmyslu požadovat přijetí opatření, včetně legislativních, k zachování historické paměti. Ruský poslanec dále vyzval k vytvoření společných vzdělávacích standardů, které neumožní vyškrtávat ze společné historie roli Sovětského svazu v porážce fašismu. Tolik celá zpráva. Já jsem ty záběry viděl taky. A viděl jsem taky, že valná většina těch lidí tam se přišla v podstatě poklonit jako té památce maršála Koněva a těch nácků, protože nic jiného než náckové to nejsou, tak bylo tak 10-12, více jich tam neviděl. A ten ruský velvyslanec to řekl správně. Ti, kdo to takhle ničí a kdo o tom usilují, tak to jsou neonacisti, to jsou náckové. Protože podívejme se na Novotného. Jeho předseda, jeho partaje, kterýho si hýčká Petr Fiala, tak to je kamarád sudetněmeckého Landsmannschaftu. Přímo je to kamarád Bernda Posse, toho tlustého prasete, který mu ukazoval Prahu a jsou na to snímky a videozáběry a pomáhal mu najít kancelář sudetněmeckého Landsmannschaftu v Praze. Ano. Pan Fiala, předseda ODS. Takže ODS je náckovská strana, co si budeme povídat. Stejně jako lidovci, kteří jezdí na sudetoněmecké srazy. Hermann, ale i tam byl ten Bělobrádek. Ale oni jsou fašizující se i sociální demokrati, jinak by tam nemohli poslat paní Marksovou, bývalou ministrini. Takže já se domnívám, že by mělo být přiznán nebo zákon by měl být přijat sněmovnou, který by trestal vandalské činy na ty nebo na ty takovéto akce, na tyto pomníky. Jenomže je zajímavý. Zatímco, když před lety namaloval jeden řidič Smetana autobusu, namaloval na Langra a ODSáky, tak šel za to do vězení za poškozování cizí věci. Tady mají na každém rohu kamery, ale do dneska není vypátrán policií ani jeden ten vandal, který tam polival tu barvu, i když musel být na těch kamerách. Takže tady vidíme, co ta policie dělá. A další věc. Já jsem viděl na těch záběrech, jak tam přišel mladík v ruské uniformě, válečné uniformě, ne současné, ale historické válečné uniformě, se dřevěnou replikou zbraně.
samopalu, tedy ještě nebyl Kalašnikov, to se jmenovalo IZ, nebo tak nějak, a s tím kulatým zásobníkem. A co dělali policajti? Já jsem tam v tom záběru slyšel, jak říká policajt, nesmí se na veřejnosti chodit ani s replikou zbraně. Kde byl ten městský policajt idiotský, když se konají historické bitvy a nosejí se tam historické pušky, historická děla? Kde je jaký zákon, že se nesmí repliky, dřevěné repliky nosit na veřejnosti? Proč to tam neřekl ten policajt? Já takový zákon, žádný zákon neznám. To za chvíli budou zavírat děti, když budou mít dřevěnou pistolku? Ne. Tady je jasně vidět, že se musí, stejně jako před druhou světovou válkou, nacistické Německo nadávalo a vymýšlelo si akce proti Polsku, proti Československu, aby mezi lidmi, mezi Němci v Německé říši, aby vzbudilo nenávist, vyvolalo nenávist a tím pádem následný souhlas s tím útokem. Totéž dneska tito nacisti novodobí dělají proti Rusku, proti Číně, aby mezi lidem vyvolali nenávist proti Rusku. Aby tak říkajíc, byli nadšeni, že se půjde na Rusa a na Číňana. Že se půjde na Rusa a na Číňana a vůbec netušejí, že kdyby k tomu došlo, tak to tady odneseme v první řadě. Když jsou to naprostí idioti a nejhorší na tom je Česká televize a podobné mainstreamy, které to donekonečna povomnilají, opakují a ukazují. Já jsem viděl záběry České televize, kde nebyly vidět ty, co tam nosili ty květiny a svíčky, ne, ale byly tam vidět jenom ty idioti. No, účelové záběry. To jsou, to je nevyvážené. Manipulace. Přesně tak. Ne. A čím to všem začalo? 89. rokem. A představ si, Vladimíre, že je to dnes 30 let od zvolení Václava Havla prezidentem. A hrálo se i o přímou volbu. To říká tady historik jeden, ale já jsem o tom neslyšel, že by se tenkrát hrálo o přímou volbu, ne. Já ale počkej, já to přečtu, ty se to, k tomu vyjádříš. Jo? Bude to krátce, protože nebudu tuhle zprávu nějak rozebírat, ale začátkem prosince 89 Havel v rozhovoru pro Rudé právo na otázku, zda přijme některou ze státních funkcí, odpověděl: pevně věřím, že to nebude zapotřebí a že obecný zájem, který vždy stavím nad svůj vlastní, si nevynutí nic takového, čím mne strašíte, dá se věřit, že tu ambici neměl. Co Vladimíre? Lhal jako všechno a vždycky. Za prvé on byl, a Sereš to přiznal sám veřejně, dokonce jsem to četl na mainstreamu, že v roce 85 si ho vytipovali jako prezidenta. Viděl jsem video ze zadrženého kluka v 88. roce, to už policajti museli dělat při zadržení videa, kde říkal, vy zatýkáte, to bylo na Škroupově náměstí, kdy jsme nás postříkali a to, zatýkáte Havla, to a nevíte, že to bude váš příští prezident? To jsem viděl na vlastní oči. Já jsem neslyšel o tom nic, že by se měla projednávat přímá volba, ale za to jsem slyšel, že se intenzivně jednalo s představiteli KSČ tehdejšího, aby ve federálním shromáždění přijali, odhlasovali Havla za prezidenta. A už tehdy jim bylo, a to se mám zprostředkovaně, slíbeno beztrestnost. Takže nejhorší, co nás mohlo potkat, bylo, že se byl instalován do funkce prezidenta Václav Havel. A co řekla, a teď budu zprostej, co řekla Olga Havlová, a na to existují filmové záběry. Řekni to. Když vyvolal ten dav, když to ohlásil Kocáb, aniž bychom to tušili, tak ten dav na tom na Václaváku, když vyhlásil na Havla, že bude prezidentem, tak nejdřív zmlknul, zaražený. A potom teprve davová psychóza. A co řekla Havlová, Olga? Ten se z toho posere. Asi ho dobře ten znala. Ten se z toho posere. Takhle doslova. Tak, podívám se na další zprávu. Existují na to záběry.
Putin a Trump měli telefonní rozhovor. Ruský prezident Vladimír Putin poděkoval svému americkému protějšku za informace, které byly předány prostřednictvím tajných služeb a pomohly zabránit teroristickým útokům, uvedli v Kremlu. Telefonát se uskutečnil z iniciativy Moskvy, uvedli v Kremlu. V rámci tohoto rozhovoru Putin poděkoval Trumpovi za pomoc v boji proti terorismu, díky kterému bylo zabráněno několika teroristickým útokům v Rusku, tedy díky němu. Podrobnosti o potenciálních útocích se neuvádí. Kromě toho prezidenti obou zemí probrali řadu otázek, které představují oblast zájmu Spojených států a Ruska. Putin a Trump se dohodli pokračovat ve spolupráci v boji proti terorismu. Dříve Putin telefonoval s německou kancléřkou Angelou Merkelovou. Dohodli se, že budou nadále podporovat projekt plynovodu Nord Stream 2, na který Spojené státy uvalily sankce a pozitivně zhodnotili výměnu zajatců na Ukrajině, jež proběhla dnes v neděli. Jednalo se i o situaci v Sýrii. Oba státníci konstatovali pokrok ve vyjednáváních o tranzitu ruského plynu přes Ukrajinu. Putin a Merkelová se dohodli nadále být v kontaktu. V říjnu ředitel Ruské federální služby bezpečnosti FSB Alexandr Bortnikov oznámil, že Spojené státy předaly informaci o tom, že se v Rusku připravují teroristické útoky. Podle něj se jednalo o konkrétní osoby a plány provedení útoků. Podrobnosti Bortnikov neuvedl. Kromě toho v roce 2017 americké tajné služby varovaly své ruské kolegy o připravovaném teroristickém útoku v katedrále Panny Marie Kazaňské v Petrohradu a na dalších místech ve městě. Od začátku roku bylo v Rusku zmařeno 54 trestných činů teroristické povahy, včetně 33 teroristických útoků, uvedl 19. prosince ruský prezident Vladimír Putin. V prosinci ředitel FSB Alexandr Bortnikov sdělil, že od začátku roku speciální služby odhalily v Rusku 78 buněk mezinárodních teroristů a zmařily všechny pokusy o teroristické útoky. Dne 20. prosince podepsal prezident USA Donald Trump rozpočet na obranu na rok 2020, který zejména stanoví sankce za plynovody Nord Stream 2 a turecký proud. USA požadovaly, aby společnosti provádějící pokládku okamžitě zastavily výstavbu. Společnost Allseas, která se zabývá pokládkou Nord Stream 2, již práci pozastavila. Ruský místopředseda vlády Dmitrij Kozak v neděli prohlásil, že plynovod Nord Stream 2 bude dokončen bez ohledu na jakékoliv sankce USA. Cituji, plynovod bude dokončen bez ohledu na jakékoliv sankce a omezení. Víme, jak to udělat, řekl Kozak v interview pro pořad Vesti neděli zprávy týdne na televizním kanálu Rusia 1, tedy Rusko 1. Dříve předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen skritizovala sankce proti společnosti Nord Stream 2. Cituji, Evropská komise je kategoricky proti zavádění sankcí vůči evropským společnostem, které se účastní projektu v souladu s právními normami. Cituje Der Spiegel von der Leyenovou. Projekt Nord Stream 2 zahrnuje výstavbu dvou linek plynovodu o celkové kapacitě 55 miliard krychlových metrů plynu ročně z ruského pobřeží přes Baltské moře do Německa. Účastníky projektu jsou zejména evropské společnosti. Gazprom opakovaně uváděl, že se plánuje jeho dokončení v roce 2019. A já dodávám, že možná se na tom budou podílet i čínské společnosti. Tak zaprvé, Donald Trump prohlásil, a já mu věřím v tomto, že pokud bude on prezidentem, že nevypukne nebo nebude iniciovat žádný velký válečný konflikt. A musíme si uvědomit, že to dodržel slovo. Protože všechny války, které Spojené státy vedou, tak vznikly ještě za Obamy, ne za Trumpem. Je tam v podstatě 3 roky. Takže on žádnou válku nevyprovokoval. To je jedna věc. A věřím, že nechce vyprovokovat ani tu válku s Ruskou federací, protože ví, že by byla zničující. Za druhé, já se domnívám, že kdyby Vladimír Putin nebyl jedním z největších politiků současnosti na světě, tak už tady tu globální válku máme. Jo, protože to, jakým způsobem elegantně, jak to všechno řeší, ty akce. Na druhou stranu musíme si uvědomit, že Donald Trump je dosazen.
taky jako každý prezident Spojených států a musí hrát svou písničku, musí tím páničkům odvádět svý penzum práce. No a to je zničit Evropskou unii a stát se hegemonem ekonomickým v Evropě, protože ztrácí tady Spojené státy. Takže toto, ten Nord Stream, není namířený ani taky proti Rusku, že jo? To je jejich retorika úplně jako obvyklá, ale je hlavně namířen proti Evropě, protože on sem chce dovážet ten svůj skapalněný plyn o 30% dražší a vydělávat, protože americká ekonomika je totálně na huntě, vydělávat a je to zároveň boj o nadvládu nad Evropou, protože tady bojuje jeden hegemon Spojené státy a druhý hegemon opětovně nastupující hegemon německé říše. Čtvrté už pořadí. O to tady jde. Když jsme u toho Gazpromu, tak Vladimíre, Gazprom vyplatil 2,9 miliardy Ukrajině jako kompenzaci. Bylo to kvůli arbitráži ve Štokholmu a kvůli tomu, že se, to byla jedna z podmínek, že se dohodnou na odběru plynu z Ruska. Zajímavé na tom je to, že Ukrajina požadovala od Mezinárodního měnového fondu 5,5 miliardy dolarů jako další půjčku, protože nezbytně potřebuje finanční prostředky. Vyplacením 2,9 miliardy ruskou stranou způsobilo, že Ukrajina, která byla nucena Mezinárodním měnovým fondem, aby rozprodávala ukrajinskou půdu, vlastně tím, že jí byly vyplaceny tyto peníze, tak zatím odkládá prodej své půdy víceméně do rukou nenárodních korporací, že tak, jsou většinou americký, to tak. Jsou. Takže Gazprom vlastně tak trošku Mezinárodnímu měnovému fondu udělal čáru přes rozpočet. No já si myslím, že právě proto to udělali. Přesně já tak. Jsem přesvědčen totiž o jedné době, o jedné věci. Já se toho asi už nedožiju, ale jednou se stejně Ukrajina s tím Ruskem spojí. Ono totiž, ta Ukrajina bez toho Ruska skončí jak úplně rozvrácená. Je to o politické garnituře. Je to o politické garnituře, je to tak, ale je to o náladě lidí, je to o toho, aby se Ukrajinci dokázali vyrovnat s těma vojenskýma oligarchy placenýma soukromýma armádama a to Azov a tak dále. A na druhou stranu umíš si představit, jak, nebo víš, jak to bylo, oni tam měli těch tři čtvrtě metru černozemě, nejkvalitnější černozemě tam na Ukrajině je. My jsme se ve škole učili o osazování celin, jestli si pamatuješ, určitě jo. Jo, takže tam je tři čtvrtě metru černozemě. To byla nejlepší půda v Evropě. A oni to teď chtěli vytěžit, ty Ukrajinci, ty oligarchové, aby vydělali z té rozvrácené a vydrancované země ještě co jde, tak to chtěli těžit, nakládat na vlaky a prodávat to především korporacím do Spojených států, který by si s tím zúrodňovali vlastní vyčerpanou půdu. A to je stejný případ likvidace státu, jako v Řecku, které je Evropskou unií a korporacemi a hlavně německými penzijními fondy nuceno prodávat své vlastní ostrovy a vlastní zemi. Přístavy Pireus. Největší přístav v Řecku je prodán Číně. Takže, no, jinak by totiž nedostali půjčku, za kterou jsou povinni si nakoupit zbraně. Ano, oni si museli koupit půjčku, protože si museli koupit ty námořní válečné lodě, které byly kontrakty, a letadla. A podpořit tím vlastně zbrojní průmysl západní Evropy. Spojených států, co si budeme povídat. Takže asi takhle. Z tohohle toho místa popřejeme, já ještě budu mít v pondělí, kdy ještě není nový rok, ale ty v pondělí už nebudeš vysílat, budeš živě, myslím. No, asi ne, ale já si myslím, že asi v pondělí uděláme výjimku. Ale já využiju ještě toho. Moment.
Asi v pondělí uděláme výjimku na dopisy posluchačů, by si mohla přijít a mohli bychom se rozloučit s posluchači. Dobře, společně. Já ti děkuju za nabídku. Jo. Ale já ještě jsem chtěla takovou perličku říct nakonec. V těch zprávách už jsme na konci, už jsme skončili, byla to poslední zpráva. Ale tu perličku, představ si, že v Moskvě nemají sníh. Ano. A tak těžce to nesou, že Moskva je v současné době plná aut, které dováží umělý sníh. Takže oni si uměle zasněžují Moskvu, ano, aby si užili konec roku v bílé barvě. Protože jsou na to zvyklí a je Moskvě je za 186 let nejteplejší počasí, protože třeba včera odpoledne bylo v Moskvě 5,6 stupňů nad nulou. To se a nevím. Je tam zbytek, tam dřív v listopadu napad sníh, a je tam zbytek nějakého sněhu ještě u nějakých obchodů a tak dále, tak oni ho oplotili, ten neumělý, ale ten pravý sníh, ten jejich pravý sníh ruský, tak ho oplotili, aby ho lidi nerozkrádali, neodnášeli si ho před baráky. Takže ho takhle. A teď si představ, že ti naši idioti v té diskuzi na ty Rusy nadávají, jo, že to tam zasněžují a tohleto. Oni to dělají, protože to je ruská tradice. Ale oni, i kdyby nic nedělali, tak oni budou stejně nadávat. Ta opozice nadávat, protože oni vlastně nic jiného vymité neumějí. Mozky, vys myšlení pana Novotného a tomu se ani pán ten, kdo nic nenabízí, jenom nadává. A to je fenomén dnešní doby. Dnes se nic nenabízí, jenom tak v supermarketech. Ale na politické scéně je to bída a neštovice. Takže vážení a milí posluchači, já jsem přijela tak trochu nabídku Vladimíra, tak já se s vámi úplně nebudu loučit v tom smyslu, že už se neuvidíme nebo neuslyšíme letos, protože jsme rádio, tak neuslyšíme. A přejeme vám dobrou noc, hezky se vyspěte a ještě si to užijte ten letošní rok, protože příští rok už budeme zase o kus dál, o rok starší, o rok moudřejší, no jak kdo. Takže ode mě to všechno, přeji dobrou noc. Já taky, dobrou noc.